Jeszcze raz miałem bistro w Łodzi. Nejdu možná už tý doby tady prděl na tom světě. Točíme roky 99 a věc, která se jmenovala Bůh drcení, Kojimot. I'm gonna go get some more.
Je tady někdo, kdo má v půl roce 94 si poslechá jenom jeden nebo jakýkoli věci, takže jo. Je tady někdo, kdo ještě v roce 94 se flákal někde v trenkách fotrových. Ondra. Budu trtit vaše prsty. I will grind your fingers.
weekend. Paar stream was toen geen weekend. Ja, toen geen je niet stil. Als je dan stil paar stream dan maar al kon je aan. Zet eens je nummer aan. Zo zeg, moet je niet gaan op het voetbal. Tak jo, nebudem to nějak prodlužovat, dáme si poslední věc, která se jmenuje Muscle Memory. Oh yeah. A pak vás samozřejmě prosíme, opakuju se ze včerejška, abyste neodcházeli a povolili Ondrovi spalit kudne a budu dostupné do auta, protože já se s ní jak čurák už dál nebudu.